Rád vyhovuji přednesené žádosti a zahajuji tímto obřad promoce bakalářských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze v akademickém roce 2015-2016. Zároveň prosím, aby zástupci vedení a pedagogického sboru naší Alma Mater poctili akademický obřad promoce svojí přítomností. Vážená paní prorektorko, vážení členové akademické obce, vážení zástupci pedagogického sboru, vážení absolventi, vážení hosté, vítám vás na tomto slavnostním shromáždění. V následujících chvílích budou předány diplomy absolventům akreditovaných oborů bakalářského studia Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze v akademickém roce 2015-2016. Dle protokolu akademického obřadu promoce daného statutem naší vysoké školy vyslechněme nyní slova akademického slibu absolventa studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Obracím se proto se zdvořilou žádostí o jeho přednesení k předsedovi Akademického senátu Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze a k vedoucímu katedry teorie a dějin umění, k panu profesorovi, doktorovi filozofie a doktorovi pedagogiky Jindřichu Vybíralovi, kandidátu věd. Vážené přítomné, prosím, aby v tuto chvíli povstali.
Rád vyhovuji žádosti pana promotora a cituji tímto znění akademického slibu absolventa studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Slavnostně slibuji, že všechny znalosti a dovednosti, které jsem nabyl studiem na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze, dám do služeb humanity a demokracie. Akademického slibu nastává čas, kde absolventi studijních oborů bakalářského studia Vysoké školy umělecko-průmyslové budou promovat. Žádám zdvořile vedoucí katedry, aby předali absolventům diplomy příležitosti ukončení jejich bakalářských studií. Žádám tímto zdvořile vedoucí studijního oddělení bakalářku slečnu Kláru Kutlovou, aby se ujala výkonu své administrace. Vážení absolventi, před vlastním převzetím diplomu, podáním ruky paní prorektorce a slovem slibuji, vysloveným před insignií naší vysoké školy, potvrdíte svůj souhlas s přijetím závazku, který pro vás předneseného akademického slibu absolventa vyplývá. Diplomy budou předány vám všem, kteří jste v závěru bakalářského studia úspěšně absolvovali státní zkoušky z teoretických disciplín a úspěšně obhájili svoji závěrečnou bakalářskou práci. Magister Artis, Pan Pekas.
za vedoucí katedry magister praktis Pavel Ivančík. Nikola Losová a Jakub Plachý.
svatého osoby. Předání diplomu, udělení akademického titulu bakalář umění a domluvy, statutární zástupce rektora, vážená paní profesorka do věci inženýrka Jadmila Kemrová. Ráda vyhovuji žádosti pana promotora. Vážené shromáždění, milí absolventi. Dnes, v tomto důstojném prostoru a pod obrazem jedné z řady slavných absolventek Vysoké školy umělecko-průmyslové, paní Adriany Šimotové, která na sebe poutala pozornost svým svérázným uměleckým přístupem, po celý život se snažila vytvářet nové techniky a přispívala výrazně k oživení české výtvarné scény, převezmete bakalářské diplomy a tím úspěšně završíte jednu důležitou etapu svého mladého života. Před 4 lety jste do budovy své alma mater s více než 130letou tradicí v uměleckém vzdělávání vstupovali s očekáváním, nadějemi i předsevzetím formovat svůj talent pod vedením známých osobností v oborech pokrývajících celé spektrum umění volného i užitého. Jistě mi dáte za pravdu, že studium umění se jen obtížně srovnává se studiem jiných oborů, ať již humanitních, přírodovědných nebo technických. A stejně tak se liší i metody umělecké výuky, která staví především na talentu a schopnosti ho pěstovat a rozvíjet. Sami jste si však během studia ověřili, že k úspěchu talent sám o sobě nestačí. Opírá-li se však o znalosti, pracovitost a doprovází-li ho jistá dávka pokory i odvahy, je klíčem k vysněné budoucnosti. V dnešní převratné době, kdy vše se zdá být v pohybu, věříme, že se nám podařilo vychovat novou generaci umělců, která je připravena v reálném světě, mimo zdi své alma mater, naplňovat prací vizi, kterou si dovolím částečně citovat. Vysoká škola umělecko-průmyslová bude na národní i mezinárodní úrovni patřit mezi klíčové instituce, generující nové praktické i teoretické přístupy v oblastech architektury, designu, užitého a volného umění. Bude významně působit na společenské povědomí formou aktivního rozvoje vzdělávání, vědy, výzkumu a spolupráce s průmyslem. Otevřenou prezentací výsledků své práce
posílí jak své dobré jméno, tak i postavení celé české vizuální kultury doma i v zahraničí. Jak vidíte, naše očekávání nejsou malá, stejně jako nebyla vaše, když jste na půdu školy vstupovali poprvé. Doufám, že během uplynulých 4 let byla ta vaše očekávání z velké části naplněna, stejně jako budou díky vaší práci naplněna očekávání naše budoucnosti. Nezapomeňte proto nikdy na to, co jste dnes slavnostně slíbili svým pedagogům, svým nejbližším, ale především sami sobě. S většinou z vás se neloučím, potkáváme se nebo se potkáme v magisterském studiu. Ale těm z vás, kteří se rozhodli nastoupit cestu praktického života nebo pokračovat ve studiích na jiné škole, přeji ze srdce, aby jejich cesta byla úspěšná. Dovolte, abych poděkoval za slova paní prorektorky a nyní prosím, aby se jménem všech letošních absolventů bakalářských studií ujala slova bakalářka umění Barbora Procházková. Vážená paní prorektorko, vážení členové akademické obce, vážení zástupci pedagogického sboru, vážení absolventi, vážení hosté. Byla mi dána možnost, abych jménem zde přítomných absolventů Vysoké školy umělecko-průmyslové upřímně poděkovala vám všem. Vedení i pedagogům, se kterými jsme po dobu studia úzce spolupracovali, předávali nám zkušenosti a názory, vedli nás a díky tomu jsme si časem vytvořili hluboké vztahy. Bez pochyby také našim rodinám za soustavnou podporu ve všech různých formách, bez kterých bychom se jen stěží mohli vzdělávat. Také přátelům a partnerům za spoluutváření toho, jakými lidmi se během studia stáváme. Poděkování za to, že se za spoluúčasti vás všech profilujeme a hledáme zde své místo. Velké díky patří také naší umprumce. Vnímám ji jako jedno velké společenství, které tvoří jak studenti, tak pedagogové, všichni pracovníci, kteří jsou její nedílnou součástí. Stejně tak i naši zvířecí přátelé či předměty, které nás němě oslovují na chodbách, nálady a diskuze, které prostupují celou budovou. Je zde půda pro nalezení celoživotních přátelství a nezapomenutelných zážitků. Umprumka jako živoucí hmota, která se neustále pohybuje a mění tvar, proudí skrze ní výjimečná energie, často nepopsatelná a možná právě proto tak všenaplňující. Přirozeně tak vzniká jedinečná atmosféra a výtvarné zázemí, které je neplánované a žije vlastním životem, inspiruje nás a nepochybně stojí v pozadí našich myšlenek a děl, která zde vznikají. Tato koncepce je, myslím, ojedinělá a je nepřímým tvůrcem našeho vlastního charakteru, autenticity, kterou skrze umění hledáme, a to je věc, za kterou je třeba poděkovat. V těchto dnech již mnozí z nás vědí, zda jejich studium bude nebo nebude pokračovat v navazujících magisterských oborech. Bez ohledu na to bych chtěla všem absolventům do budoucnosti popřát mnoho štěstí a úspěchu. Tato slavnostní promoce, myslím, především otevírá další kapitolu naší cesty a úkolem nyní bude dát uplynulému období smysl a zúročit ho v dalším životě. Bylo pro nás skvělou příležitostí po dobu 4 let tvořit v prostředí, které podporuje a vyhledává individualitu, názorovou rozmanitost a dává prostor k hledání sebe sama. To je pro mě osobně velmi silná a důležitá zkušenost. Tuším, že před sebou máme krásnou a bez pochyb i náročnou cestu, o to ale pro budoucnost významnější. Na závěr krásně vystihuje myšlenka Josefa Čapka, umělecká skutečnost je vnitru umělcovi. Děkuji za pozornost. Thank you.
akademický obřad promoce bakalářských studií akademického roku 2015-2016, konaný v prostorách Pražská křižovatka, nadace Vize, Dagmar a Václava Havlových, tímto uzavírám, a proto považujte, prosím, dnešní slavnostní shromáždění za ukončené.